Strana 19, cvičení 3, přečtěte si zadání, vypočítejte, no a počítejte. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste se s tím popasovali? 42 000 děleno 6, 42 děleno 6, 7, přidali jste 3 nuly. 6x4, 4x6, 24 a 5 nul k tomu. Takže 2 miliony 400 tisíc. Tak, tady jste to zkrátili o nuly. 81 děleno 9, 9 a tady ta 0, 90. No, tak tady. Hmm. 7x5, 35 a kdyby to bylo bez té sedmičky, takže by tam byly 4 nuly, to by bylo 350 tisíc, ale 7x7, 7, 49, takže tady od tisíců, tak to bude 3 354 900. Tak tady jsem použil takový mezivý počet, dělenostem 2 nuly pryč, takže to máme 3 tisíce 5. Krát tisíc. Přidám 3 nuly, 8 milionů 500 tisíc, děleno 8. 2 nuly pryč, to máme 3 nulu k tomu. No a to 3 x 12, 36 a kolik nul čtyři. Takže 360 tisíc. Dalo se to vypočítat takhle rychle, a teďka ještě se nesplést. Dobře, dobře, dobře. I tohle mám dobře, tady jsem nezapomněl na tu pětku, bezvadný. Tak fajn, doufám, že se vám taky takhle dařilo.